Všichni a vítám vás u dalšího vlogu. V tenhle vlog bude zase o dronu. Tady mám ovládání na mého Fantoma 3 Standard. Ten leží tamhle vzadu, já s tím za chvilku odstartuju. A dnes si vyzkoušíme, ještě jsem to nikdy neskoušel, že to bude poprvé, chytrou funkci, kterou má ten dron, že vás automaticky sleduje. Takže já s ním odstartuju, pokusím se to nastavit a pak začneme ujíždět a uvidíme, jestli to bude fungovat, jak dlouho se nás bude držet a do jaké zhruba rychlosti. Doufám, že budu úspěšný, protože zrovna dneska začalo dost hodně foukat. Takže já si zkontroluji, s tím mám všechno správně. Nastavený mám inteligentní letové módy, mám povolené tak, že zapnu si nahrávání na dronovi a startujem. Tak pojď. Tam tada. Koukám, že ten vítr s ním cvičí opravdu pěkně. A takhle hezky se můžeme vidět. Tak. Já bych vám ukázal první chytrý mod. První chytrý mod je automatické nahrávání nějakého bodu, který vás zajímá. To znamená, že si vyletíte nějak rozumně vysoko a zaletíte si nad přesně střed toho bodu, který chcete natáčet. Já si naletím nad nás. Tak. Tak. Nastavíme. A teď nastavíme rádius, vzdálenost, z jaké chceme nahrávat tu věc, kterou chceme nahrávat. Takže se nastavíme, že se chceme nahrát zhruba z téhle vzdálenosti. Rychlostí obíhat metr za sekundu, to znamená, že celé to kolečko oběhne za 1,5 minuty. A teď už to jenom spustíme, zapneme a jede to. Vidíme, že automaticky dron začal obíhat auto. A já mu do toho vůbec nemusím zasahovat a on prostě lítá takhle krásně kolo dokola okolo nás. A jediný, co vlastně já potřebuji dělat, je hejbat kamerou. Můžu hejbat i výškou, to mě dovolí. Takže ho můžu sundat trochu dolů, aby natáčel menší výšky. A vidíte, že furt se drží na ten bod, který jsme mu nastavili, což je to auto. A obíhá krásně, takže se můžete natáčet, jak někde stojíte a zamáváte si. A dron lítá kolem dokola okolo vás. Dneska fouká silný vítr, dneska je to něco kolem 20 metrů za sekundu v nárazech. Což je zhruba o 10 metrů za sekundu víc, než ten dron má jakoby v parametrech. Než by měl být, teď je například nad vodou, tady ten rybník, tak doufám, že se mu nic nestane. Tak a tak, ukončíme mod a vrátíme se trochu blíž k tomu autu. Takže to je tak jakoby ten první mod. Druhý mod je, to si vezmeme trošku z větší výšky a dálky. Protože tamhle po cestě budeme mít stromy a to se mně nelíbí. Tak já přeletím na druhou stranu trochu. Tak, kde tě máme, tam tě máme, otočíme. Ještě si vyleť nahoru a dozadu. Tak, vidíte krásně ten rybník a tady jsme my teďka, tak a teď si zapnu mod, ale sklopím a zapneme si mod automatického sledování, takže nastavím tak, jak to tady hezky máme, možná ho dáme ještě trochu níž, že tam by žádný stromy být neměli, trochu dál, ať máme hezký záběr, tak si dáme záběr a zapneme si chytrý mod sledovat. Takže jsem za posledování. Nastavíme si z jaké vzdálenosti, takže mám nastavený, že mě má sledovat ze vzdálenosti 20 metrů. V případě slabé baterie mám nastavený, že má automaticky přistát, což je tady v těch polích ideální. Takže já se ještě trošku natočím, ať mě sleduje. Zapneme mod. A aut a nastaveno. Tak, a jdem to vyzkoušet. Říkám, nikdy jsem to neskoušel, takže pomaličku pojedem. Jsme tady na boční cestě, protože jsem to nechtěl natáčet někde na komunikaci, kde jezdí auta, takže jsme na takový polňačce a já nemám zrovna úplně ideální auto na ježení po polňačce, takže pojedeme pomalu. A vidíte, že ten dron mě krásně sleduje.
bez problému. Přestože teďka to má blbý, protože letí proti tomu větru. Teď máme zhruba 15 km v hodině. A pořád mě krásně sleduje. Můžu si trošku lesnout. Přizvednout kameru, ať máme hezký pohled. No můžu. Tak. A trošku jedem. A pojď za náma, kamaráde. Tak. To je technika tohle. Tady nás krásně sleduje, takže takhle učím dělat krásně průjezdy. Tak. Takže a teď to vyzkoušíme pěkně po druhý. Tady mám drona, tamhle je ode mě zhruba 220 metrů a natáčím, já si ho natočím. A ten follow mode znamená, že ten dron mě bude sledovat, jak pojedu okolo něho. Takže to není, že by za mnou letěl a pronásledoval mě, což umí až Phantom 4 tuším. Ale měl by si mě krásně automaticky sledovat, jak jedu kolem něj. Vidíte, že úplně automaticky na drona vůbec nechytám a on krásně natáčí, jak jedu kolem něj. Tamhle někde visí. Teď ho vidím, teď jsem kousek vedle něho. No, a snaží se mě sledovat. Ono mu dává dneska hodně zabrat ten vítr, protože fakt fouká víc, než on má ve specifikacích. Vidíte, jak mě krásně otočil. Jak mě krásně natočil a zkontroloval. Takže tady zase se otočíme. A vrátíme se zpátky, zkusíme to zase trošku rychleji, co nám tady ta věc udrží. Tady tohle fakt není auto moc na polňačky, chtěl jsem vzít jiný, ale tam mi zase nefunguje ten signál zevnitř, protože klasický auto, jak má tu střechu, tak z něho ten signál moc neprojde. Takže to zkouším v takovém nezrovna vhodném autě. Tak uvidíme, cesta zpátky a trošku to rozjedem. 40 a uvidíme, jestli nás stíhá sledovat. Ukaž se, stíhá. Krása. Na to, jaký je dneska vítr, tak je to úplně naprosto ideální. Když jsme si dneska krásně ukázali takový ty první dva základní ovládací módy. A já si tady ještě chvilku teďka polítat, takže kdo se chcete podívat na nějaké hezké lítání s dronem, tak můžete teďka sledovat, vy ostatní můžete vypnout a já se těším nějakého dalšího vlogu. Ahoj!